A zrovna i na dobré straně bych řekl. To se bude torpédit na radost. Zatím jsem tu, jo? South Carolina vzadu. Tomu Luizovi. Jo, já taky, jen co to tady dlen otočím. Stáhni to tady za ten můj ten odsuvek. Ty vole, torpéda! Schovej se do dýmu.
Jo jo, tenhle jsme nějakýho Sound Carolina vedle sebe, teď jsem na něj poslal. Zmrt se mi tomu všemu vyhnul. Ty píče, já teď dostal, vole, tady od toho St. Louis Dewey'ho. Vteřin teď, no ale. Já vím, no. Tenhle ten. No, teď mi uplul obou, no. No, teď už mám nabito, ale furt nemůžu střílet. Vychází to do šutru. Třeba ho trefím. Vedle. No, maj. No jo. Vypadá, tady je Carolina. Carolina, Carolina. Daleko od Ačka. My si projedeme. Taková tlustěučká lodička, ta Carolina. To je Svalda. Prohrajem na krv.
jo, na jakou vzdálenost to dostala těma torpédama? On se může léčit, jo, s tou lodí. Já jsem zvědavý, někde jsem zaznamenal, že už jakoby na alfa testu, jako ve Vartandru, na tom nějakým uzavřeným hodně, že už jako se začíná testovat pomalu lodě. Ale to nevím, jestli není náhodou nějaký kec. No, já si taky myslím. No, ty vole, ty píku mě dávaj. Picardino. Takže tenhle ten druhý teď nestřílí pořádně. Tak tenhle dostane taky, vole. Ty vole, no. Ty krávo, ale to je klikař. To začal točit včas. Na komu může střílet, no a tam mu zajela. Těm neuhnel. Jednoho trefí. A druhý torpéda, vole, a teď to chytne oběma, ne jedno. No. Helme se. A já jak jsem jednu torpédu jsem trefil a dal jsem kill. Vidíš to, já mám novou loď, můžu koupit. Tak, já mám novou loď. A mám nějakýho toho, co tady můžu vyzkoumat.